Pane trenére, vidím na vás, že jste trošku nemocen, tak jak jste to zvládl ten dnešní zápas? No tak samozřejmě zvládli, tak jsme ho nezvládli, protože jsme prohráli. No ale já si myslím, že i ten zápas, že to bylo první utkání, bylo to první utkání po dvou trénincích, takže, ale přeci jenom to něco ukázalo. No. Se o tom musíme trošku nějak zase odrážet dál. Vy jste vyinkasovali v prvních 8 minutách, ale pak možná byste mohl tu sestavu v první půli pochválit za tu snahu, která se podařila nakonec na to vyrovnání. Tak určitě. Potom, no já si myslím, že jsme byli víc jak vyrovnanými soupeřem potom Zbrojovce, ten první poločas, ale potom samozřejmě jsme do druhého poločasu prostřídali vlastně celou sestavu, takže zase to projevilo v tom. No. Je pravda, že ono takové prostřídání, jo, že není jako k dobru té hře nebo tohle, protože to, ta první sestava se do toho dostávala docela. No ale já jsem chtěl, aby měli všichni stejnou zátěž, tak jsme to prostřídali. Domácí trenér avizoval také, že by prostřídal před zápasem dvě jedenáctky, pak nakonec to neudělal, prostřídal jenom čtyři hráče, takže docela silná sestava proti té naší v té druhé půli. Tak určitě oni hráli vlastně v základní sestavě, co hrávají ligu. Jste tam měl nějaké hráče na testování, především ty chorvatské, jak jsme o tom informovali na webu. V první půli se jeden z nich objevil v té základní jedenáctce. Znamená to něco víc oproti těm ostatním? Ne, to bylo, mělo to být rozdělené jako tak, aby to bylo stejnoměrně trošku. Asi jsem se do toho netrefil, že to stejnoměrně nebylo, protože druhá sestava inkasovala tam tři branky, takže uvidíme, no, ale říkám, je to vždycky o tom střídání, že když se vymění vždycky 10 hráčů, takže to potom není ta druhá polovina ona. Mně se ve druhé půli trošku líbil Aleksandrejič, byl to jenom můj dojem nebo i váš? Tak jo, je to pohyblivý, je rychlý hráč, důrazný hráč, takže já si myslím, že uvidíme. Byl tam někdo, kdo by vysloveně zklamal? To asi ne, že byste třeba už po tom dnešním zápase chtěl někoho vyřadit, nebo plánujete to? No tak možná tam nějaký hráč bude. Budou vás ještě čekat další zápasy, tady řekněme v relativní zimě, která teďka je, a pak jedete do Chorvatska, bude to trošku problém třeba trošku navýšené teploty v Chorvatsku, které se asi dají čekat? Tak já si myslím, že zase až takový rozdíl tam nebude, jestli tam bude kolem 10 stupňů, ale já jsem vlastně na té Istrii, v tom Medulinu jsem už tam byl, tenkrát z HFK, vím, že tam je větrný počasí a žádný moc velký teplo tam není. Tak ať se vám daří a hlavně ať jste bezezdráv.